Ve směru na východ se hodlá rozvíjet město Otrokovice, konkrétně jde o Laziště, lokalitu v poklidné zóně za sídlištěm Trávníky. Je to území, které je podél řeky Dřevnice. V současné době je zastavěno jenom velice málo, čili tam několik málo rodinných domů. My jsme rozhodli na jednání Rady města o zadání územní studie, kde bychom chtěli pojmenovat, jak to území vypadá, co je tam potřeba ještě udělat, jakým způsobem postupovat. Otrokovická radnice doufá, že se jí podaří získat finance na rozvoj části města, která má poměrně velký potenciál. My chceme postupovat v tomto území tak, že tam uděláme území, kde se bude dobře bydlet, kde tedy nebudou jenom obytné domy, ale kde budou i parky, kde bude nějaká občanská obslužnost. Úkolem číslo jedna je dokončit protipovodňová opatření. Pracuje se také na návrhu územní studie na síť technické infrastruktury. Díky ní se vykrystalizuje konkrétní možná podoba žádané lokality Laziště.